Ano. Eliška Smotnáčku. Adélka Šrámková. Vivien Olahová. Emma Hovarková. Lucie Berglerová. Leontýnka Vinaříková. Anička. Sára. Viktorka Burdová. Eliška Raprichová. Rozálka Jeřábková. To teď nehlasné. Udělej si ty. Teď máš ruku zvednout. Stepánka Terešová. Là chạy nha, chọn nó chạy qua này nha. Nhớ chưa? Nhớ chưa? Jo, teďko poběží, jenom tady nechat, já si skočím do auta. Poběží? Jo. Potom si najdete paní ředitelku a dáte jí to. Jo, ona to má u sebe. Já. Do startu. Chuẩn A až řeknu 3, 2, 1, teď, tak běžíme. Pozor, nepomačkejte se, nepošťoukávejte se. Máte ještě před sebou místa, jasný? Pozor, ke startu, připravit, teď! Běžím ho, Đồng chạy nhanh lên. Vezmeš se, tady poběží pomalu, určitě dál. Hoď tam flašku a pojď. Jej, hoří nahoru, nahoru. Chạy nhanh bông. Dělej nahoru, dělej. Chạy nhanh con. No počkej, hle, koukej, jdou děti další soutěže. Vydruj. Yes. Chạy nhanh chị Bông, nhanh. Chui qua đấy con. Tak holky. Můžete jít do dírou, můžete jít do dírou. Další prolez. Kdo poleze pod kolenou, bude rychlej, jedu. No, tam nohu, kámo. A jedu. Šum. Chạy nhanh đi đây. Chạy đến kia. Tak, holky, pojďte, máte účastnické.